Šířící se epidemie onemocnění COVID-19 má velký potenciál překreslit politické mapy nejen v národních státech, ale i v globálním měřítku. Politici našlapují ve zrádném minovém poli, protože to, jak je veřejnost vnímá nebo bude vnímat v té které zemi ve světle šířící se nákazy, určuje řada faktorů, způsob, jakým se vyjadřují o povaze hrozby, rozsah a úspěšnost preventivních opatření, která přijmou, kvalita informování veřejnosti, reakce na příchod viru do jejich země, úspěšnost či neúspěšnost boje s virem. Ani při úspěšném zvládnutí těchto výzev však ještě nemají vyhráno. Vlivu destabilizujících externích faktorů na domácí politiku se v případě globální krize totiž nedá účinně bránit. Už po několika týdnech, které uplynuly od okamžiku, kdy se virus oficiálně objevil na scéně, lze přitom udělat několik závěrů. Začít se dá tím, že zdaleka ne všichni současní politici jsou znalostně a osobnostně vybaveni pro krizový management, který hraje v boji s koronavirem hlavní roli. Zejména v západních společnostech politici za normálních okolností opatrně našlapují, vládnou v závislosti na průzkumech veřejného mínění. Obávají se zásadnějších rozhodnutí, která by mohla poškodit jejich šance na znovuzvolení. Krize, jakou představuje šíření koronaviru, je pro většinu z nich, na rozdíl třeba od jejich předchůdců z dob druhé světové války či některých období války studené, víceméně neznámým teritoriem.